Čau lidi, tady Ulby, víte vás u nejnovějšího videa, kde se teda dneska, opět klasicky, podíváme na můj seznam nejočekávanějších filmů a seriálů, na který se prostě těším v nejbližších 6 měsících. Takže od července do prosince, jasný? Nejdřív si řekneme chronologicky nějaký seznam filmů a potom tam přihodím ještě pár seriálů. Jasně, jak facka? Jdeme na to. Black Widow. Scarlett Johansson se teda naposledy vrací jako neohrožená zrzavá špionka Black Widow, která se vydá podívat za svou rodinou do Ruska a poměří síly se západákem Taskmasterem. Její filmu se teda odehrává mezi filmy Kapitán Amerika Civil War a Avengers Infinity War. Z těch trailerů to teda zatím vypadá, že ten snímek snaží zachytit takový ten reálnější tón filmu Kapitán Amerika The Winter Soldier. Teda hlavně doufám, že se toho nedočkáme nějakého přepláceného CGI finále jako třeba ve filmu The Wolverine, jo? Ale budu doufat, že ne. Na film se teda samozřejmě stejně jako většina fanoušků MCU těším, ale lhal bych, kdybych neřekl, že ten film přišel trošku pozdě na můj vkus, jo. Ne díky jako odložení covidem, ale spíš kvůli těm událostem ve filmu Avengers Endgame, který tady nebudu zmiňovat, ale kurva, kdyby se chtěl koukat na ten film, pokud by neviděl Avengers Endgame, že jo. No, kdyby tady ten film vyšel už ve druhý nebo třetí fázi MCU, tak bych jako si myslel, že ten snímek má miliardu úplně jasnou, ale takhle je to spíš takový to přísloví pozdě, ale přece. The Suicide Squad. Takže, první sebevražený oddíl Davida Ayera byl díky těm neustálým zásahům studia jako docela paskvil, jo? Takže pro tentokrát nechal studio Warner Brothers James Gunnovi v tajtom soft rebootu úplně volnou ruku. Ten se teda díky tomu filmu může těšit úspěšnému comebacku na to výsluní po těch twitterových čachrách se studiem Disneym. A já jenom můžu doufat, že si James Gunn neutrhne až moc ze řetězu a dostaneme stejně kvalitní zábavnou podívanou, jako byly třeba první Strážci galaxie. Candyman remake. No, přiznám se, že původní trilogii Candymana jsem doteďka ještě neviděl, což samozřejmě hodlám ve druhé sérii slasherových klasik napravit, jo. Ale i tak jsem s tou legendou o Candymanu je samozřejmě docela dobře obeznámený. Dosavadní trailery na ten remake vypadají vcelku slušně a jelikož snímek navíc zastínuje jako producent Jordan Peele, který nám samozřejmě dodal ty moderní horory jako Get Out nebo Us, tak se vlastně o kvalitu toho snímku ani vlastně nemůžu obávat. Venom. Let there be carnage. První Venom od Sony byla překvapivě zábavná jednohubka, kdy musím vypíchnout tu chemii mezi Eddiem Brockem a Symbiontem. Film teda naopak trošku jako strážilo to pomalejší tempo, kdy jsme se samotného Venoma dočkali až po hodině filmu a ten slabší finální CGI fight dvou tmavých slizů, který se navíc ještě odehrával v noci. No, doufám, že ten film všechny ty předchozí chyby napraví. Carnage je teda jeden z mých nejoblíbenějších záporáků a Woody Harrelson se na kletu se Cassidou náramně hodí, jo. Ale přiznám se, že jsem trošku zklamaný, že ten film nedostal to hodnocení R a v tomto případě si můžeme o nějakých hektolitrech krve nebo utržený končetinách jenom nechat zdát. No ale jinak po ostatních stránkách doufám, že ten film uspěje. No Time to Die. Prokletá bondovka už byla několikrát odložená, ne díky té pandemii, ale kvůli právním problému MGM a taky neochotě Daniela Craiga vrátit se do role britského agenta MI6. Nakonec všichni teda dopadlo dobře, film je dotočený a my můžeme jenom doufat, že se Craigovi dostane zasloužený odchodu do špionského duchu s jeho poslední a snad i kvalitní bondovkou. Což je něco, co se ne každému bondovi zatím povedlo, jo? Nejvíc mi to teda asi mrzí v případě Píse Brosnena a jeho nepovedenýho filmu Dnes neumírají. O příběhu filmu z toho nic moc neví, což je za mě dobře, protože o to víc budu klidně překvapenější. No a já se nemůžu dočkat, až to Bond rozdá s Freddie Mercurym už na začátku října. Halloween Kills. Přiznám se, že ze tří legendárních slasherových zabijáků mám Michael Myers asi nemín v oblibě. Možná to bude tím, že jsem na Halloween filmech nevyrůstal, tak jako na Pátku 13. nebo třeba na Nočních můrách Film Street, ale spíš to bude tím, že Michael Myers je jako zabiják ze zmíněný trojice asi jako nejnudnější a za jediný kvalitní film, nebo spíš dva kvalitní filmy považuji druhý a čtvrtý. Jo, ani ten první originál nebyl pro mě nějak moc extra záživný. No ale jelikož se remake Nočních můr Film Street s Rorschachem finančně ani kriticky moc nepovedl,
a Jason Voorhees se nemůže do našeho světa vrátit díky právním problémům s Paramountem, tak Michael Myers je vlastně poslední z klasických zabijáků, který se aktivně prohání v 21. století. Svýho zmrtvých stání se dočkal už v roce 2018, a to nemluvím o tom tragickém 7. díle, jo, kdy teda navázal na ten první film a ostatně úspěšně ignoroval. Do hlavní role se teda vrátila Final Girl, nebo teda teď už spíš Final Granny, Laurie Strode s vraštitou tváří Jimmy Lee Curtis, aby navždycky skončila s bubákem s bílou maskou. To se jí teda samozřejmě díky finančním výdělkům filmu nepovedlo a v tom pokračování se vrací, aby svý dílo dokončila. Což stejně víme, že si ani tady ten rok nepovede, protože už oznámený třetí díl Halloween Ends, který by měl teda vyjít příští rok, v roce 2022. Budu držet palce, aby se zase něco neposralo. Duna. Stejně jako v případě Candymana, tak ani původní snímek z 80. let jsem jakžiž neviděl. I když mám třeba doma koupenou remasterovanou edici na Blu-ray. A jelikož nejsem ani kdo věký čtenář, tak o čtení ty knížky není ani třeba slov, jo? Režisér Denis Villeneuve, jehož francouzským jsem 100% pohnojil, se v minulosti už postaral o filmy jako Sicario, Příchozí nebo nejnovější Blade Runner 2049. Což znamená, že minimálně vizuál filmu bude skvost sám o sobě. O ději filmu, loru ani postavách nevím vůbec nic, což mě ani netrápí, protože věřím, že se Denis postará o to, aby v kině všemu rozuměl a připadal mi krásný celovečerní zážitek s nabitým hereckým ansáblem v čele s Aquamanem, Paul Dameronem, Thanosem, Draxem, MJ, Silvou ze Skyfall a dalšíma hereckýma hvězdama. Jackass 4. Asi jediný film z této seznamu, o kterém jsem vůbec nevěděl, že se připravuje. Po smrti toho kolegy z Jackass jsem teda myslel, že tady ta parta už to nadobro zabalila, ale teď se po dlouhých letech vrací, aby nám ukázali, jaký to je dostat opět do koulí, žrát koňský hovna, pít nějaký cizí pot, používat lepidlo na divný citlivý místa, připravovat zvracející omelety a další vylomeniny, které můžou napadnout jenom tady tu mentálně retardovanou partu čtyřicátníků. Last Night in Soho. Film, o kterém vím jen to, že se jedná o psychologický horor, hraje v něm moje oblíbenkyně Anya Taylor-Joy a režisuje Edgar Wright, který stojí za Cornettovou trilogii a Baby Driverem. No, a to mi pro návštěvu kina úplně stačí. Eternals. No opět řeknu, že postavy věčných neznám a kdyby to nebyl Marvel, tak bych se asi návštěvu kina nechal zajít. Na film mě teda láká jenom představa vidět Salmu Hayek a Angelinu Jolie společně v MCU filmu. No a vidět Starky pohromadě je taky vždycky fajn. O ději nemáme žádnou představu, ani záparák zatím nebyl odhalený, ale oproti Shang-Chimu, který mi úplně uprdele, a ano, v tom seznamu se neobjeví, mě Eternals a tom překvapují svým star power obsazením. No, film může v kině, nebo třeba později doma, jedině překvapit. Resident Evil. Welcome to Raccoon City. No, tady už od počátku čichám docela průser, ale to už ve filmovém světě Resident Evil není žádnou novinkou. Poslední tři díly Resident Evil s Milou Jovovich bych přirovnal ke svojí střední chřipce a častému chození na tohleto, takže... No. Opět stejně jako v případě Eternals může snímek jedině překvapit. Co mě ale oproti Eternals vůbec neláká, je herecký obsazení, který mu korunuje Robbie Amell jako Chris Redfield. No, už jsem si myslel, že se tvůrci z minula poučili, když do role Chrise obsadili Wentworth Millera. Jako herec je to dobrý, ale na tu roli se absolutně nehodil. No a Robbie Amell to je vyloženě herecký poleno, jo, jak svině, takže představu svoji asi máte. No a aby těch šoků samozřejmě nebylo dost a diverzita dostala svým jménu, tak musíme do role Jill Valentine obsadí černošku. Co přijde příště? Černý Superman? Oh, a kurva. Spider-Man! No Way Home! Tak, tady asi není moc co osvětlovat, protože ze všech celovečerních MCU filmů v této roce korunuje jednoznačně Spider-Man No Way Home. Kdy všichni tajně doufají, že se dostaví i předchozí verze Spider-Manu z ksichty Tobey Maguire a Andrew Garfielda. A i kdybychom je náhodou nakonec neviděli, jakože stejně myslím, že se aspoň teda Tobey objeví, tak se aspoň užiju návrat Alfreda Molina jako nejlepšího Spider-Man záporáka Doktora Octopuse. Matrix 4, a.k.a. Matrix Resurrection. První Matrix považuji za mistrovský dílo a osobně se umístil mezi mých top 10 nejoblíbenějších filmů všech dob. No ale s jeho dvěma pokračováníma, no víme, jak to dopadlo. Brachové Wachowski, nebo možná tou dobou už ségry, to si nejsem jistý, se trošku utrhli z řetězu a dostali jsme překombinovanou cyberpunk spláceninu s miliony náboženských motivů a podstonu.
No a když teda každý považoval tu sci-fi trilogii za uzavřenou, tak jsme dostali nečekanou zprávu, že Lana Wachowski připravuje regulární čtvrtý díl. Je teda potvrzený návrat Keanu Reevese a Carrie Ann Moss, kdy teda není jasný, jak moc velkou roli budou tady oba herci mít, ale už bylo potvrzeno, že se nevrátí Lawrence Fishburne, který zrovna z té trojice jako jediný přežil, což nedává vůbec smysl. Ale zase na druhou stranu bylo potvrzeno, že uvidíme Morfeovo mladší verzi, taky Barneyho z Halloween Meteor Mother a Colin Wing's Iron Fista. O příběhu se neví vůbec nic, takže můžeme akorát doufat, že 4 bude trošku komornější podívaná ve stylu té jedničky a nepůjde hned o 100x omylenou záchranu celého světa. Teď se teda přesuneme k seriálům a první na seznamu je The Book of Boba Fett, první série. V posledním díle druhé série Mandalorena jsme teda dostali malý teaser na to, kam by se mohl příběh Boba Fetta ubírat. Takže usuzuju, že půjde o nějaký budování a dobývání gangsterského podsvětí, stejně jako to měl třeba naplánovaný George Lucas s jeho neuskutečněnou epizodou 7, jen teda v jeho vizi se role kmotra celý galaxie měl zhostit Darth Maul. O seriálu teda zdně víme to, že se s Bobou vrátí i Ming-Na Wen jako Fennec Shand a tvůrci potvrdili i nějaký flashbacky do minulosti. Teď jenom si mysleli Bobovo námestní počátky, který už nám trošku zmapoval seriál Clone Wars, nebo uvidíme ten slavný útěk ze Sarlakovy propasti. Typu, že všichni chtějí vidět to druhý, ale kdyby to tvůrci neukázali a Bobo u těch zůstal zahlen tajemstvím, tak bych se vlastně asi vůbec ani nezlobil. První série bude mít teda 8 epizod a na seriálu pracují stejný tvůrci jako na seriálu The Mandalorian. Takže Jon Favreau a Dave Filoni plus Robert Rodriguez, který teda natočil 6. epizodu druhé série, kde se teda Boba vrátil na výsluní. Epizoda se jmenovala The Tragedy. The Witcher, druhá série. Tady asi netřeba nic vykládat, protože jsem nedávno vydal video, co očekávám od druhé série Zaklínače, kde jsem teda všechno ohledně nadcházející série objasnil. Takže jenom ve zkratce. Druhá série zadaptuje třetí knihu Krev elfů a přidá ještě pár krátkých povídek z předposledních dvou knížek. Tvůrci teda potvrdili, že se dočkáme Lešie, a jinak by se celá série měla zaměřit na Ciri, kde bude teda nejdřív s Geraltem a ostatníma zaklínačima cvičit bojový umění na Kaer Morhen a později bude Yennefer procvičovat to umění magie v chrámu Melitele. Jako ostatní postavy teda byly zatím potvrzený. Philippa Eilhart, Dijkstra, Riens, Vesemir, Lambert, Eskil, Cohen a samozřejmě romská tetka Triss Merigold. Sexuální výchova, třetí série. Sexuální výchova jsou takový prci pro 21. století. Už po třetí teda budeme sledovat Otise a kamarády Erika a Maeve, jak se teda vypořádají se sexuálníma nástrahama života na britské střední škole. Nebo to byla vejška? To už se nepamatuju, to nejpodstatný. No ale samozřejmě se vrací i Otisovo máma Gillian Anderson a.k.a. Dana Scalabová jako sexuální terapeutka. Sice bych pro neznal se mohl trošku rozvést ten díl seriálu, ale bude za mě lepší, když to zjistíte sami v praxi, protože mi přijde, že sexuální výchova je takový přehlížený klenot na Netflixu, který by si zasloužil teda víc diváků u svých obrazovek. Cobra Kai, čtvrtá série. Nejsem zrovna kdo jaký fanda 80kového Karate Kida a jeho třech ne tak kvalitních pokračování. No a to víc mě teda překvapil seriálový počin na YouTube Red, který znovu oživil tady tu zašlou značku se zajímavým twistem. Tentokrát teda nesledujeme hrdinu filmové série Daniela Russa, ale jeho soupeře z prvního filmu Junior Lawrence, kterýho si opět zahrál William Zabka. S tím se teda život za posledních 30 let vůbec nemazlil a je z něj teď jenom chlastající zaostalá troska. Teď se asi říkáte, proč by měl sledovat nějakého nesympatického vola. No, tenhle ten příběh je o tom, jak se Johnny vyhrabe ze společenského dna nahoru. Jednoho dne teda zachrání neznámého kluka před nějakýma šikanátorama pomocí karate a uvědomí si, že to je vlastně to jediné, v čem byl kdy dobrý. No a když vidí teda dnešní upadající změkčilou mládež, tak si dá dvě a dvě dohromady a znovu otevře Cobra Kai Dojo. Během prvních třech sérií teda sledujeme ty překážky pro znovu zprovození kurzu, jeho rivalitu s tím bývalým a nyní úspěšným prodejcem aut Danielem Larusem, komplikovanou výchovu s odcizeným synem, výuku nového studenta Miguela, návrat bývalého mistra, znovu shledání z jeho lásku ze střední školy a potyčky s moderníma technologiemi. Všechno je to zaobalené v chytrým a vtipným scénáři se sympatickými postavami a překvapivě dobře choreograficky zpracovanými soubojima, za který by se nemusel stýdit ani seriálový Daredevil. No, je toho prostě hodně a doufám, že ani na počtvrtý tvůrci nepoloví a seriál si udrží svou vysokou kvalitu. Big Mouth, pátá série. Obrovský překvapení, na který jsem omylem narazil minulý rok na Netflixu. O seriálu jsem teda natočil docela kvalitní a obsahovou recenzi, takže by bylo zbytečné tady všechno opakovat. Není teda překvapení, že i tady ten erkový animovaný seriál se dostal na můj seznam. Jen teda nechápu, proč zrovna všechny ty seriály musí vycházet až koncem roku. Dexter,
limitovaná série. Oznámení o nový limitovaný série Dextra přišlo jako dar z nebes. Tahle ta neoficiálně devátá a asi i poslední série Dextra si chce napravit reputaci po tom tragickém finále osmý série. Jej by se měl teda odehrávat 10 let po Dextrovu odkru z Miami, který si teda změní jméno na Jim Lindsay a přestěhuje se do malého newyorského městečka na severu jménem Iron Lake. Hlavního západáka tý desetidílný minisérie si teda střihne Clancy Brown, který by si teda měl zahrát nějakýho majitele kamionové dopravy Kurta Caldwella. Nepočítá se s návratem žádný postavy z Metro Miami Police, ale pár dní zpátky byl potvrzený návrat Juna Lithgowa jako západáka Trinityho. Ano, ten už je teda sice mrtvý, ale to nezabránilo ani jiným postavám, aby se vrátil jako halucinace nebo třeba sen. No ale když už jsme u těch halucinací, tak typu už to tvůrci nepotvrdí, ale tajně trochu doufám, že se vrátí i Jennifer Carpenter jako Dextra Morganová, která by se teda mohla zhostit role novýho Harryho jako Dextrovo svědomí. To je asi tak k ději všechno, co bylo potvrzený, ale nejlepší zprávu si nechávám nakonec. Ten z vás, kdo sledoval seriál Dextr, tak ví, že to šlo po konci čtvrtý série se seriálem z kopce. To bylo zapříčiněné teda odchodem původního producenta Clyda Phillipse, který zaštítil první čtyři série. Ten se teda nyní oficiálně vrací, aby napravil hrůzy, který způsobil Scott Buck právě s tou jeho osmou sérií. Pokud třeba nejste obeznámení s prací Scotta Bucka, tak pracoval například na seriálech Iron Fist nebo Inhumans. Takže teoreticky se asi obrázek dokážete udělat sami, že jo? Dextrovo temný pasažér se teda podle představitele Dextra, Michaela C. Halla, vrátí už 7. listopadu. American Horror Story. Double feature. 10. série. Už 10. série antologického hororového seriálu je na obzoru. Stejně jako vždycky, tak nevíme skoro nic o této nový řadě. Jen to, že se bude odehrávat ve dvou časových linkách. Jedna na souši a druhá v moři. No a nedávno byl ještě uvolněný tady ten plakát, který věci ještě víc zamotává. No a jako u každý série, tak i sem se vrací většina těch herců z předchozích sérií v nových rolích. Mezi těma novýma příchozíma je Macaulay Culkin a Neil McDonough. Ale na druhou stranu zase nemáme počítat třeba s návratem Lady Gaga nebo Jessica Lange, což je za mě trošku škoda. A nakonec American Horror Stories, což je teda spin-off. Ještě méně než o té desáté série to víme o tom spin-offu zvaném American Horror Stories. Místo samostatně stojících příběhově uzavřených sérií máme čekat samostatně stojící příběhově uzavřený epizody, což je teda fajn, protože tvůrci se víc vyblbnou, dostaneme víc témat k prozkoumání a nestane se, že by nějaká epizoda měla pomalý tempo nebo třeba nějakou vyplňkovou vatu. Zatím je teda potvrzeno 16 epizod, s tím, že se teda v prvních dvou dílech vrátíme do známého Murder House z první série. Zatím byl teda potvrzený návrat Meta Boomera, Taisy Farmigy a Evana Petersa. Takže to by byl teda můj seznam nejočekávanějších filmů a seriálů, na který se těším v druhé polovině roku 2021. Vy mi teda do komentářů napište, jestli souhlasíte s mým... To vždycky nemusíte souhlasit, to je úplně nepodstatný. Jestli souhlasíte, nebo jestli se těšíte na nějaký z těch filmů nebo seriálů, který jsem zmínil, a nebo samozřejmě, pokud jsem něco vynechal, tak mi to rozhodně připište do komentářů. A nebo to teda zatím bude všechno, tak si mějte a čus. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.